Takže čeká nás poslední téma EDO, Evropské dědické osvědčení. A toto téma přednese pan doktor Jiří Svoboda. Předávám slovo. Takže krásné odpoledne. Chtěl bych poděkovat všem, kteří vydrželi celý rozsah toho dnešního semináře. Já bych se trošku vrátil ještě předtím k tomu, co říká dopoledne doktorka Pfeiffer, která nám nastínila nějakou hierarchii jednotlivých právních norem, řekněme, na první místě nařízení o dědictví, vícestranné smlouvy o právní pomoci, dvoustranné smlouvy o právní pomoci a případně zákon. Tam, kde je třeba zdůraznit, že jsou to vždy tahle hierarchie se musí použít tehdy, jde-li o věci, které jsou upravené nařízením o dědictví. Takže pokud jde o tuto otázku, kterou upravuje nařízení o dědictví, tak potom nebudeme postupovat podle dvoustranných smluv o právní pomoci. Ale například, pokud ta otázka není upravena nařízením o dědictví a je upravena příslušnou dvoustrannou smlouvou o právní pomoci, typicky to může být prohlašování závěti, oprávnění zastupitelských pracovníků, konzulárních pracovníků, zastupovat dědice, nebo otázka, problematika zjišťování adres v zahraničí, tak můžeme postupovat podle dvoustranných smluv o právní pomoci, typicky, které byly uzavřeny s bývalými socialistickými státy. Jde o to, že pokud neznáme adresu nějakého dědice, nějaké osoby v zahraničí, tak nemůžeme použít nařízení o provádění důkazů v zahraničí, protože zjišťování adres v zahraničí nespadá pod toto nařízení, ale můžeme postupovat podle té dvoustranné smlouvy o právní pomoci. A druhá věc je, to zase bych se vrátil k volbě práva. V článku 83 odstavec 4 je upravená tzv. Fiktivní volba práva. To znamená, pokud byla závěť sepsána do 16. srpna 2015 a je v souladu s právem, které by si ten zůstavitel mohl zvolit, tak toto právo se fiktivně považuje za zvolené právo. Samozřejmě jsme si řekli, že si může zvolit své státní občanství v době, kdy se činí to pořízení nebo v době smrti. Tam jde o to, že tato fiktivní volba práva předpokládá, že ten zůstavitel měl jedno státní občanství. Pokud by šlo o dvojí státní občanství, tak tam neexistuje nějaká možnost si zvolit mezi těma dvěma občanstvími a zase bychom mohli využít této příležitosti a říci, že to je věc, která není upravena nařízením o dědictví. V takovém případě bychom mohli použít subsidiárně zákonnou úpravu v zákoně o mezinárodním právu soukromém, které toto ustanovení upravuje, že v takovém případě má přednost české státní občanství. Tak to je jenom úvodem. Evropské dědické osvědčení se vydává za účelem jeho použití v jiném členském státě, než je samozřejmě ten členský stát, kde to EDO bylo vydáno. Má autonomní samostatné účinky, neobíhá s vnitrostátními dokumenty a jeho účinky vyplývají přímo z nařízení. Je třeba si uvědomit, že to EDO se vydává vždycky na žádost. Pokud nás o to nikdo nepožádá, žádné EDO nebudeme vydávat. To je třeba vždycky mít na paměti. Samozřejmě existuje nějaký formulář, který ten dotyčný žadatel může a nemusí použít. Samozřejmě to EDO se vydává z toho důvodu, aby dědicové, odkazovníci, vykonavatelé závěti nebo správci pozůstalosti mohli prokazovat svá práva, svoje pravomoci, svůj status, popřípadě například u těch odkazovníků též nabytí určité věci. Použití EDO není povinné, za chvilku si řekneme proč, konec konců v řadě případů se s tím ani setkat nemusíme.
Evropské dědické osvědčení nenahrazuje nějaké vnitrostátní dokumenty, typicky české rozhodnutí o dědictví. Nicméně, pokud už to EDO bylo vydáno, tak vyvolává stejné účinky, které vyvolá ty účinky, které jsou stanoveny tím nařízením i v tom členském státě, ve kterém bylo vydáno. A EDO se vydává v členském státě, jehož soudy jsou příslušné. Čili zase vracíme se k té obecné příslušnosti. V článku 4 je to soud, na jehož území měl zůstavitel poslední obvyklý pobyt v době smrti. Teď se dostáváme k tomu, že to EDO vůbec být nemusí, nemusíme se tím trápit, nemusíme přemýšlet o tom, že bychom vyplňovali nějaký složitý formulář, protože může být nahrazeno naším dědickým rozhodnutím. Konec konců nařízení o dědictví samo předpokládá, že může být o těchto otázkách týkajících se dědiců, odkazovníků rozhodnuto v nějakém příslušném rozhodnutí a samo upravuje nebo stanoví, že rozhodnutí vydaná v členských státech se bez dalšího uznávají ve všech dalších členských státech bez nějakého zvláštního řízení. V tomto případě hovoříme o nějakém kvaziautomatickém neformálním modelu uznávání z možností zvláštního řízení. V článku 39 jsou potom důvody, pro které by se to rozhodnutí nemohlo uznat v jiném členském státě. Samozřejmě rozhodnutí, které je vydáno v jednom členském státě, nemůže být přezkoumáno ve věci samé. Nařízení o dědictví samozřejmě upravuje i výkon rozhodnutí, ale zde se musíme bavit, že o výkonu rozhodnutí má smysl se bavit pouze tehdy, pokud v tom rozhodnutí je ukládána nějaká povinnost. Typicky povinnost plnění, to znamená, že jeden dědic nabývá veškerou pozůstalost oproti tomu, že je povinen ostatním dědicům vyplatit ty jejich dědické podíly v penězích v nějaké lhůtě, tak potom můžeme hovořit, že takové rozhodnutí je vykonatelné. V obou případech, jak u toho uznání rozhodnutí, u toho výkonu rozhodnutí, je nařízení o dědictví, má svůj předobraz v jiném nařízení, a to je nařízení Brusel 1, ze kterého v podstatě byla všechna tato ustanovení opsána. Takže obecně tím orgánem, který vydává evropské dědické osvědčení, je vždycky soud. Nebo jiný orgán, který je oprávněn podle vnitrostátního práva se zabývat dědickými věcmi. Samozřejmě jednotlivé členské státy měly notifikovat a notifikovaly Evropské komisi, který orgán je oprávněn vydávat evropské dědické osvědčení. Bavili jsme se, vlastně se celou dobu dnes bavíme o tom, že se nařízení o dědictví použije, jde-li o případ dědictví s přeshraničním dopadem. Samozřejmě to je autonomní pojem evropského práva a je to třeba vykládat jednotně. A tudíž to, co teď vám budu vykládat, tak samozřejmě je nějaký názor, který se asi příliš měnit nebude, nicméně ten eurokonformní výklad bude tvořen postupně a samozřejmě tím jediným orgánem, ten jediný orgán, který je oprávněn se k tomu závazně vyjádřit, je Soudní dvůr Evropské unie. Ve všech těch případech, které tady byly zmíněny, ty všechny případy mají jeden společný jmenovatel a to je, že ten zůstavitel zanechal majetek na území vícero států. Čili bavíme se třeba o někom, kdo měl obvyklý pobyt v České republice a současně zanechal majetek na území třeba Německa, Rakouska, Slovenska nebo Švýcarska. Čili nařízení o dědictví si činí dost ambiciozní cíl a to, aby se o jednom zůstaviteli pokud možno vedlo jedno dědické řízení. A aby pokud možno ten orgán, který projednává tu pozůstalost, použil své vlastní právo. Čili
To znamená, že zásadně jsme oprávněni projednat pozůstalost i na území třetích států, nejenom těch členských států. Bohužel se samozřejmě stává, a je to realita, třeba konkrétní případ z Brna, kde ty dědicové sami nechtěli, aby se před českým soudem projednala nemovitost na území Slovenska. Ten dědic, který byl soudcem, si řekl, že to tomu notáři, že to prostě vybaví sám na tom Slovensku. Čili dědické řízení v Česku bylo ukončeno a oni si podali žádost na projednání té slovenské nemovitosti na Slovensku. Byť šlo o občana, který měl obvyklý pobyt, zůstavě té obvyklý pobyt na území Česka. Samozřejmě na Slovensku dopadli tak, že jim ten návrh byl zamítnut. Právě s poukazem na to, že to má být jednotné, jediné řízení a že příslušnost je založena tím obvyklým pobytem zůstavitele. Zase naopak je tu případ v Rakousku, kde ten občan, který měl poslední obvyklý pobyt v Rakousku, má i nemovité věci v Brně. Je to trošku zvláštní případ, protože ten zůstavitel neměl žádnou státní příslušnost. Byl to takzvaný, říká se bezdomovec, ano, ale to je z pohledu mezinárodního práva soukromého, že neměl žádnou státní příslušnost. Ale zase, ta státní příslušnost nehraje tak velkou roli, protože aspoň ohledně té příslušnosti, stanovení příslušnosti, protože tam je rozhodující ten obvyklý pobyt a ten byl na území Rakouska. Takže by rakouské úřady měly projednat příslušný notář, soud, projednat i tu nemovitost na území Moravy. Chtěl bych se jenom zmínit o tom článku 12, o kterém se, myslím, že zmínila kolegyně Miriam. Tam jde o to, že pokud nás někdo nutí k projednání pozůstalosti, části pozůstalosti na území těch třetích nečlenských států, typicky to může být Velká Británie, Spojené státy americké a podobně, tak samozřejmě tyto státy mají úplně jiný systém dědického práva, zejména v té Velké Británii, jinak se to projednává a tudíž z 99,9% je jasné, že rozhodnutí českých soudů nebude uznáno ve Velké Británii nebo ve Spojených státech. Čili by to byla naprosto zbytečná práce, když už pominu to, že bychom měli velký problém se zjišťováním toho rozsahu majetku, protože nám pravděpodobně by nám nikdo neodpověděl na žádnou žádost o právní pomoc zahraničí. Takže potom existuje ten článek 12, který nám umožňuje, abychom na žádost jednoho z těch dědiců rozhodli, že se nebudeme zabývat tím majetkem na území třetích států, protože tu hrozí ta reálná obava, že by se takové rozhodnutí, že by nebylo uznáno v těch třetích státech. Měli bychom o tom rozhodnout. Je to rozhodnutí podle 169 odstavec 2 občanského soudního řádu, kterým se vyhovuje nějakému jinému návrhu. A pokud takovému návrhu nikdo odporovat nebude, tak nemusí mít takové rozhodnutí odůvodnění. Budou tam zmíněna pouze zákonná ustanovení, které bylo použito a důvod rozhodnutí. Ten důvod rozhodnutí samozřejmě spočívá v tom, že to rozhodnutí v zahraničí nebude uznáno. Nicméně, samozřejmě to neplatí o majetku na území členských států, čili bychom neměli rezignovat na projednání majetku třeba na území Slovenska, Německa a Rakouska. Prostě těch států, které jsou vázány na řízení o dědictví, to jsou všechny členské státy s výjimkou Dánska, Irska a Velké Británie. Samozřejmě okamžik vydání toho EDO závisí na tom, kdo o to požádal, to znamená na tom žadateli, a co vlastně to evropské dědické osvědčení má prokazovat. Pokud samozřejmě je to pro účely správy pozůstalosti, pro účely vykonavatele té závěti, tak to samozřejmě spíš bude vydáno někde na začátku toho řízení o pozůstalosti.
U těch dědiců samozřejmě je podstatné, zda existuje, neexistuje nějaký spor o dědické právo, o platnost pořízení pro případ smrti, o oprávnění vykonávat správu pozůstalosti a podobně. Čili existuje nějaký takový spor, tak samozřejmě takové edo vydávat nemůžeme. A u toho dědice to samozřejmě záleží na prokázání nějakého nejlepšího dědického práva. A u toho odkazovníka, že vlastně byly vůbec podány zprávy odkazu. Tomu odkazovníkovi, respektive, pardon, že byly podány zprávy odkazu, to znamená, odkazovník byl informován vůbec, že takový odkaz existuje, aby se mohl vyjádřit, zda ten odkaz chce nebo nechce. Čili evropské dědické osvědčení bude u dědice zpravidla vydáváno až v souvislosti s usnesením o dědictví. Nicméně je třeba si uvědomit, a to bych vás chtěl seznámit už nyní, že to evropské dědické osvědčení, ta úprava v tom nařízení o dědictví předpokládá, že ten vydávající orgán bude komunikovat, bude vyslýchat, bude shromažďovat podklady, že ten žadatel je povinen něco předložit, ověřené kopie, někdy případně se to ověření nemusí vyžadovat. Ale právě v souvislosti s českým řízením nebo koneckonců slovenským, zpravidla všechny tyto relevantní skutečnosti, listiny, budeme shromažďovat ex offo v rámci řízení o pozůstalosti. Čili vlastně nevyužijeme nějaká ta příslušná ustanovení v tom nařízení o dědictví, která upravují oprávnění povinnosti toho orgánu, který vydává EDO. Samozřejmě zmínil jsem se o tom, že to EDO může požádat kterákoliv z těch oprávněných osob. To znamená vykonavatel závěti, správce pozůstalosti, dědic, odkazovník. Může samozřejmě využít, nemusí využít příslušného formuláře. Jak jsem se zmínil, k tomu budou tři, tak z pravidla k tomu už nic předkládat nebude, protože všechny ty skutečnosti, ty listiny, písemnosti budeme mít založeny ve spise. To je to též. Máme ověřovat informace, další důkazy žadatele, provádět nějaká nezbytná šetření. To stejně budeme provádět i bez nějaké žádosti o to EDO, protože musíme nějakým způsobem postupovat podle procesních předpisů a ty procesní předpisy jsou vždycky české procesní předpisy, slovenské, rakouské, německé, podle toho, kde se to řízení vede, který orgán to vede. Ten bod 2 je docela důležitý, měli bychom podniknout všechny kroky k tomu, abychom informovali ty oprávněné osoby, že byla podána žádost o vydání EDO. Má to samozřejmě potom dopad do toho vlastního usnesení. Můžeme požádat o informace příslušný orgán jiného členského státu, týkající se evidence nemovitých věcí, obchodního rejstříku a podobně. Tváří se to, jako kdybychom měli oprávnění žádat o tyto skutečnosti přímo na základě tohoto nařízení o dědictví. Zpravidla to tak nebude, a pokud budeme potřebovat nějaké tyto listiny, to znamená výpisy z pozemkové knihy, výpisy z katastru nemovitostí, výpisy z obchodního rejstříku, tak budeme muset postupovat, jak to bylo řečeno už dopoledne, buď nějakou krátkou cestou, pokud nám ta banka, pokud nám ten pozemková kniha, katastrální úřad vyhoví, tak přímo, jinak prostřednictvím jiného nařízení, a to je nařízení o provádění důkazů v zahraničí. Evropské dědické osvědčení vyvolá účinky ve všech členských státech automaticky, bez nějakého zvláštního řízení. V tom je trošku odlišnost od toho rozhodnutí, které může být předmětem nějakého zvláštního řízení o uznávání. Zpravidla nebude, takže oni ty účinky zpravidla budou stejné u toho rozhodnutí jako u toho evropského dědického osvědčení. Já jsem se zatím s EDO příliš nesetkal, pokud jsem měl nějaký mezinárodní prvek, to znamená, pokud někdo měl majetek v zahraničí, tak jim zpravidla stačilo to české rozhodnutí, které si nechali přeložit do němčiny a použili to ve Švýcarsku a v Německu. A tudíž neměli zájem ani o vyplňování nějakou žádost, nějaký formulář o vydání evropského dědického osvědčení. K tomu bodu 2, k tomu byla velká diskuse, když se to nařízení připravovalo, přijímalo, jakou vlastně má mít
Jaké vlastně má mít účinky to evropské dědické osvědčení? Bylo jasné, že nemůže být vykonatelným titulem. Proto se nakonec dohodlo, že má důkazní hodnotu účinky. A ten bod 3 asi nejdůležitější, to znamená, předpokládá se pravdivost údajů v tom evropském dědickém osvědčení, že to dědické osvědčení pravdivě dokládá prvky stanovené podle rozhodného práva, to znamená, kdo je dědicem, odkazovníkem, vykonavatelem závěti nebo správcem pozůstalosti, jaká jsou jeho práva, povinnosti, včetně podmínek nebo omezení. To samozřejmě byl docela velký problém, jak se postavit k tomu, že v jednotlivých členských státech je samozřejmě určitý numerus clausus věcných práv. Aby to rozhodné právo nějakým způsobem nenarušilo ten numerus clausus věcných práv. To znamená, je výslovně stanoveno, že tím nařízení o dědictví není dotčena povaha věcných práv. To znamená, pokud nějaké věcné právo existuje, tak tím rozhodným právem nemůže se změnit. I když je otázka, jak dopadne řízení o předběžné otázce, která byla vyvolána v Polsku, protože podle polského práva v určitých případech odkaz má přímo věcně právní účinky, nikoliv obligační účinky. A tam byla diskuse o tom, že to rozhodné právo by bylo polské právo, ale ty nemovité věci se nachází na území Německa. To znamená, jak by v Německu bylo možno postupovat. Zdali by bylo možno postupovat podle článku 31, který předpokládá adaptaci. To znamená, pokud nějaké věcné právo v tom státu, kde ta nemovitost leží, je evidována, neexistuje a v tom rozhodném právu nějaké věcné právo, nebo nějaké právo je věcným, tak potom by se měla provést adaptace přizpůsobení toho zahraničního věcného práva, tomu právu, které existuje v tom státě, kde ta nemovitost je, aby bylo nejblíže, aby se blížilo těm účinkům toho práva. Podstatnější možná pro nás je ta druhá odrážka, a to se týká toho, že samozřejmě pokud jsou nějaké předpisy, procesní předpisy, předpisy upravující postup pro zápis věcného práva do katastru nemovitostí, do pozemkové knihy, tak samozřejmě je třeba zachovat tato pravidla, která jsou součástí právního řádu státu, kde ta věc leží. To znamená, že pokud i by nějaký, třeba já nevím, rakouský soud, německý soud projednával nemovité věci v Česku, tak by musel jednak dodržet popis těch nemovitých věcí a jednak by samozřejmě musel postupovat podle českého katastrálního zákona. To znamená vyplnit je to návrhové řízení, to znamená, musel by tam vyplnit nějaký návrh na vklad, přidat k tomu vkladovou listinu a v té vkladové listině, což bylo nějaké to třeba evropské dědické osvědčení nebo rozhodnutí, by musely být ty nemovité věci popsány tak, aby byly zapsatelné. K tomu také vyplývá, že ten podle bodu 68 preambule, ten orgán, který vydává EDO, by měl zohlednit tyto formální náležitosti nezbytné pro zápis nemovitého majetku v členském státě, kde se nachází příslušný rejstřík. Tomu zase naopak odpovídá oprávnění toho třeba českého katastrálního úřadu požádat toho dědice o předložení dalších listin, pokud některá skutečnost toho EDA nevyplývá. Samozřejmě existuje přehled dokumentů a informací potřebných zápisů nemovitých věcí. Upozorňuji, že to je samozřejmě odkaz na český přehled. Jednotlivé členské státy si uveřejnily svoje nějaké přehledy. Pokud se někdo podívá do německé části, já se přiznám, že jsem to nepochopil, to, co je tam napsáno. A přiznám se, že to není tím překladem, protože to je víceméně k nepochopení opravdu. Naopak,
když se někdo podívá do té české části, tak je to opravdu velmi podrobně rozepsáno, jak ty věci psat, co, jak to katastrální úřad vyžaduje, jaký je postup pro zápis do katastru nemovitostí. Na chvilku tě, Jirko, přeruším, protože zrovna tady ta otázka je, řekněme, žhavým tématem momentálně v Německu. Já mám ten další slide. Takže na to právě reaguju, protože tady je, samozřejmě máme nějaké formuláře, takže máme žádost o evropské dědické osvědčení, příloha 4, formulář 4, bod, já se omlouvám, jo. Tady má být 4.1, jo, ne 41, jo, to je můj překlep, čili 4.1, kde se hovoří o zamýšleném účelu osvědčení. A potom je tady evropské dědické osvědčení příloha 5 a tady ten bod 9, majetek přisknutý dědici a pro něž bylo vyžádáno osvědčení, upřesněte to majetek a uvedte příslušné identifikační údaje. Tady je přímo konkrétní kauza, kde německý soud i přes žádost dědice odmítl v evropském dědickém osvědčení vyplnit bod 9 s odůvodněním, že rozhodný právem je německé právo, které nevypořádává konkrétní majetek, neboť upravuje pouze tzv. Globální přechod práv zůstavitele. A z tohoto důvodu se neuvádí, jaký majetek se dědí. Zůstavitel zemřel v listopadu 2015, vlastní majetek na Slovensku a příslušný katastrální úřad zatím ten zápis neprovedl. Tak samozřejmě, je to oprávně, jak jsme si řekli minulém, na tom minulém slajdu. Pardon. Skvělý. Takže teoreticky by samozřejmě ten orgán, který vede katastr, mohl požadovat předložení dalších listin. Nicméně je otázka správnosti toho německého soudu, jestli opravdu mohl pominout tu žádost toho dědice. Když podle té bodu 68 preambule by měl zohlednit ty formální náležitosti pro zápis nemovitého majetku v členském státě. A nejde jen o bod 68 preambule, ale i o článek 68 písmeno L, kde se k obsahu osvědčení uvádí, že tedy má obsahovat i příslušný podíl každého z dědiců a případně seznam práv nebo majetku příslušejících jednotlivým dědicům. To znamená, tady už v tom textu samotného to nařízení se předpokládá nějaký výčet položkový toho majetku, který přechází na jednoho nebo na druhého z dědiců. Takže o té správnosti toho postupu německého soudu lze jak si pochybovat. Bohužel Kristof zrovna odešel, abychom to s ním eventuálně mohli prodiskutovat. Nicméně, jak si ten závěr se zdá být ten, že tedy německý soud si teda až přes příliš tedy zjednoduše život a že tedy paušálně tedy odmítl, jak si uvést tuto náležitost, která plyne už ze samotného nařízení, nejenom teda z těch prováděcích předpisů a z těch formulářů a příloh, které navazují na ten samotný, na to samotné nařízení. Takže v České republice vyšel zákon 161/2016, vyhláška 162, příslušný k vydání evropského dědictví. Příslušník vydání evropského dědického osvědčení je zásadně soudní komisař během dědického řízení. Pokud dědické řízení bylo skončeno, tak vydává toto evropské dědické osvědčení soud. Účastníci řízení jsou taktéž vymezeni přímo v zákoně paragraf 288a.
Tady se samozřejmě trošku stabilizovala ta jejich účast, nebo respektive to jejich účastenství k době, kdy vyšla najevo jejich účast, a to nejpozději do doby vydání evropského dědického svědčení. Aby zase někdo nemohl namítat, že se, dejme tomu, objevila nějaká další závěť, on měl být účastníkem řízení a my jsme s ním nejednali. Takže tady se to právě stabilizuje nejpozději do doby, kdy to EDO bylo vydáno. Forma je trošku zvláštní, protože ve všech ostatních státech to asi usnesení nebude. My máme ve formě usnesení, jehož přílohou je právě ten formulář. Mohli bychom zase, já jsem se o tom zmiňoval, v souvislosti s tím usnesením, kterým vlastně omezujeme rozsah té projednávané pozůstalosti a vylučujeme ten majetek na území třetích států, že to je usnesení, kterým se vyhovuje zcela jinému návrhu, čili ve smyslu paragrafu 169 odstavec 2 občanského soudního řádu nemusí takové rozhodnutí obsahovat odůvodnění. Tady můžeme vidět z něčeho podobného, to znamená, není to rozhodnutí ve věci samé, mohou to vydat i pověření zaměstnanci, notáře, a v takovém případě zase takové rozhodnutí nemusí mít odůvodnění, protože se zase vyhovuje tomu jinému návrhu a protože jsme informovali o té žádosti všechny ty oprávněné osoby, tak můžeme také vycházet z toho, že pokud oni se nějak neozvali, tak je to jiný návrh, kterému nikdo neodporoval. V takovém případě zase nemusí být to odůvodněno, stačí, když uvedeme ustanovení, zákona ustanovení, které jsme použili a důvod toho rozhodnutí. Ta odměna je trošku taková zanedbatelná, takže o tom nemá cenu asi diskutovat. Nicméně aspoň tam bylo možno, se novelizoval příslušný paragraf té vyhlášky, že můžeme v některých případech to brát jako závažný případ a můžeme tudíž vyúčtovat aspoň dvojnásobnou odměnu. Tak samozřejmě to evropské dědické osvědčení máme vydávat neprodleně poté, co byly prokázány ty prvky, které mají být osvědčeny tím evropským dědickým osvědčením. Řekli jsme si, že samozřejmě v jiné fázi toho dědického řízení se vydá EDO, aby se prokázala práva vykonavatele závěti, aby se prokázala práva správce pozůstalosti. A samozřejmě v jiných případech to je týkající se dědice nebo odkazovníku. Zejména pokud je ten majetek v zahraničí, tak by bylo vhodné uvažovat o tom, aby ten správce byl opravdu jmenován, protože se o ten majetek musí taky někdo starat. A pokud to nejsou schopni dědicové zabezpečit sami, protože samozřejmě správa pozůstalosti náleží všem dědicům, pokud se oni sami dědici mezi sebou nedohodnou, že ta správa tu správu bude vykonovat pouze jeden z nich, tak potom je vhodné vést dědice k tomu, aby opravdu navrhli třeba nějakou vhodnou osobu správce pozůstalosti. O vydání EDO máme samozřejmě zase informovat všechny ty oprávněné osoby. S pravidlem klidně můžeme asi zaslat to evropské dědické osvědčení. Pokud, anebo samozřejmě nevydáme evropské dědické osvědčení, přiznám se, že byl trošku problém v legislativní radě vlády, protože tam vycházeli procesualisti, tedy zpravodajem k tomuto návrhu zákona byla paní profesorka Vintrová, která vycházela čistě z procesního práva českého a vycházela z toho, že tam je vlastně návrh. A pokud tomu návrhu nevyhovíme, tak ten návrh máme zamítnout. Proto to taky LRV nejdříve odložila, teprve potom se to nějakým způsobem vyjasnilo a šlo to do vlády ze stanoviskem už předsedy legislativní rady vlády. S tím, že samo to nařízení o dědictví má prostě ten klíč jako hmotné právo, v takovém případě máme vydat usnesení, že se evropské dědické osvědčení nevydává a nemáme návrh zamítat. Konec konců ani v tom nařízení o dědictví se nehovoří o tom, že to je návrh, ale že to je žádost. Především tím důvodem je, pokud ty prvky, které mají být osvědčeny, byly napadeny. Typicky žádá o to jeden z těch dědiců a přitom je tu spor o dědické právo. Nebo jsme vydali evropské dědické osvědčení a vyšli jsme z toho, že
k té závěti se nepřihlíží, že prostě je neplatná, proto se potvrdilo nabytí dědictví dědicům ze zákona a o to Edo by nás požádal dědic z té neplatné závěti. Tak samozřejmě to bylo evidentní, že by takové Edo bylo v rozporu s tím již vydaným rozhodnutím o dědictví. Originál Edo nevydáváme, vydáváme pouze stejnopisy, ověřené kopie teda. A samozřejmě žadatel jakékoliv osoby, která prokáže oprávněný zájem, vedeme seznam osob, kterým jsme Edo vydali, nebo ty ověřené kopie, protože tyto osoby informujeme o nějaké opravě, o pozastavení účinku, o stažení Edo a podobně. Ověřená kopie má omezenou platnost pouze 6 měsíců ode dne vydání. Zase nemusíte se nějak tím trápit, protože přímo na tom formuláři jsou jednotlivé kolonky datum vydání, datum, dokdy platí, datum platnosti. Evropské dědické osvědčení a je ten náš provádějící předpis předpokládá, že v některých případech bude třeba to EDO i po uplynutí 6 měsíců, čili možnost buď, že se prodlouží platnost toho EDA, anebo se vydá nové, nebo se vydá nová ověřená kopie. Díky připomínce Nejvyššího soudu máme odměnu za vydání nebo prodloužení platnosti. Pokud se podíváte do soudních poplatků, tak soud to dělá zdarma, protože tam už žádná položka není. Ten má pouze soudní poplatek za vydání, ale nikoliv za prodloužení platnosti nebo za vydání nové ověřené kopie. Zmínil bych se na závěr jenom o dvou věcech, a to jednak je to oprava nějaké chyby v psaní v počtech nebo jiné zjevné nesprávnosti. Tady je uvedena citace, co to jsou za ty chyby v psaní v počtech nebo jiné zjevné nesprávnosti. Zase může to být na žádost osoby, která prokáže právní zájem nebo z vlastního podnětu. Je to úplně stejné, jako když přijdeme na chybu v našem vlastním rozhodnutí, můžeme to opravit sami ex offo nebo na nějakou žádost toho účastníka. Tady samozřejmě se nabízí možnost vydat nějaké opravné usnesení, protože si nejsem jist, jestli bychom byli schopni shromážit všechny ty ověřené, vydané kopie evropského dědického osvědčení. Zase to je podobná úprava jako je úprava v OSŘ, kde se rozlišuje, pokud jde o chybu ve výrokové části nebo v ostatních částech toho rozhodnutí. Pokud to není v té výrokové části, může se ta chyba opravit ve všech stejnopisech tím, že se škrtne, napíše správný text, podpis a razítko. Tady spíš bude asi ta cesta bude asi tím opravným usnesením. Zase máme o té opravě informovat všechny osoby, kterým byly ověřené kopie vydány. Proti rozhodnutí je přípustné odvolání. Zase se nepoužije tentokrát obecná úprava v občanském soudním řádu, kde se stanoví, že pokud se opravné usnesení vydává a nejde o chybu ve výrokové části, tak proti tomu není přípustné odvolání. Tady podle nařízení o dědictví je přípustné odvolání vždy. No a druhá věc je odvolání. Samozřejmě pokud jsme nevydali evropské dědické osvědčení, tak může proti tomu podat proti tomu rozhodnutí odvolání každá ta oprávněná osoba. Ta lhůta k podání odvolání je stejná jako v případě tuzemského rozhodnutí, je to 15 dnů od dne doručení toho usnesení. A o tom odvolání rozhoduje výlučně krajský soud. Neuplatní se ta úprava, která je v paragrafu 374 odstavec 3 OSŘ, že by v rámci autoremedury o tom mohl rozhodnout okresní soud. Bylo to takhle napsáno, jak bych to řekl, výslovně, právě aby nám to nemohl opravovat ten náš soud. Zpravidla ten odvolací soud to zruší to rozhodnutí a vrátí nám to, abychom to evropské dědické osvědčení vydali sami. Nejsem si jist, že by odvolací soud měl takový zájem vyplňovat takový formulář.
pokud to EDO neodpovídá nějaké skutečnosti. V tom prvním případě jsem se zmínil, pokud jsme nevydali EDO a odvolací soud dospěje k závěru, že jsme ho měli vydat, tak nám to zruší a my to EDO vydáme jako soud prvního stupně. Předpokládám, že to není rozhodnutí jen procesního charakteru, takže podle zákona o soudní poplatcích, podle zákona o soudní poplatcích se vybere soudní poplatek z toho odvolání, je to 2000 korun. Protože ta jediná výjimka, kdy se ten soudní poplatek nevybere, když pominu to, že by ten odvolatel byl osvobozen aspoň z části od soudních poplatků, je, že jde o rozhodnutí jen procesního charakteru. Tady jsou příslušné formuláře, které doporučuji k vaší pozornosti, protože jsou to formuláře ve formátu Wordu, tudíž můžete si to stáhnout a vyplnit. Jakékoliv jiné vyplňování, pokud budete mít třeba PDF-ko, tak je velmi problematické, protože to byste museli vyplňovat ručně. A to si myslím, že je opravdu nesmysl. Můžeme se taky setkat s případy, kde naopak nějaký třeba daňový úřad ve Švédsku vydal evropské dědické osvědčení. A to evropské dědické osvědčení se týkalo také majetku České republice. Typicky je to bankovní účet. Mnoho cizinců, kteří mají obvyklý pobyt v cizině, mají účet v České republice. A pokud hovořím o účtu v České republice, tak je to zase asi z 99% Československá obchodní banka. Já mám tu čest být soudním komisařem pro Prahu 5, to znamená, je to soud, kde má ČSOB sídlo, takže jsem se bance snažil vysvětlovat už dříve, že by měli respektovat to evropské dědické osvědčení a netahat nás nebo nevyžadovat od nás takzvané vydávací řízení, které je upraveno nyní zákonu o mezinárodním právu soukromém, kde pokud český soud dospěje k závěru, že není dána jeho pravomoc, tak řízení zastaví a má vyrozumět tuzemské věřitele, pokud je zná, tak jim to přímo zašle, anebo vyhláškou, aby přihlásili své pohledávky ve lhůtě 15 dnů ode dne uveřejnění této vyhlášky na úřední desce soudu. Oni to bohužel zatím v některých případech vyžadují nyní. Zase může se stát, že to je český občan, který ale má obvyklý pobyt v zahraničí, případně má dvojí státní občanství, třeba české a švédské, a bydlí ve Švédsku. Ale protože je i českým občanem a někdo třeba v tom Švédsku zařídí vydání českého úmrtního listu na zvláštní matrice, tak ta zvláštní matrika zašla automaticky ten úmrtní list, a teď nevím komu teda, je možné, že tu ten člověk někdy měl nějaký trvalý pobyt, takže to pošle na nějakému okresnímu soudu, kde třeba před 30 roky měl trvalý pobyt. Takže třeba na městský soud v Brně zahájí automaticky řízení a teď najednou zjistíme, že absolutně není na naše pravomoc. A naopak, v době, kdy bylo zahájeno to české řízení o pozůstalosti, jak bylo vydáno EDO. Zase jsme se bavili dopoledne, jestli se nemýlím, o pravidle takzvané litis pendenci. To znamená, je to něco podobného, jako známe my. To znamená, jsou-li zahájena dvě soudní řízení v téže věci mezi týmiž účastníky, tak potom ten soudní orgán, který zahájí to řízení jako druhý v pořadí, má povinnost to řízení přerušit do té doby, než se vyřeší, než ten soud, ten první, se prohlásí nebo neprohlásí příslušný. Tady ale bohužel nejde o litis pendenci, protože v tom Švédsku to neřeší soudní orgán. Tam to řeší daňová správa. Typicky to může být ve Francii, kde to řeší notáři, v Itálii, ve Španělsku a v jiných zemích, kde se pravidlo té litis pendenci nedá použít. Takže klidně se může potom vést paralelní řízení, a teď je otázka, co s tím.
To nařízení o dědictví v preambuli, zase kladu důraz na to si přečíst tu preambuli, má určité řešení. To znamená, že by se měli nejprve nějakým způsobem dohodnout, které to řízení se má vést dál, a pokud se nedohodnou, tak má samozřejmě přednost to soudní řízení. Takže teoreticky by mělo přednost to české řízení, protože soudní, ale není tu co kludného projednávat, protože to evropské dědické osvědčení ve Švédsku se samozřejmě zabývalo i tím majetkem v České republice. Takže tady by bylo na místě to české řízení prostě bez dalšího zastavit, tečka, a ta banka by měla na základě toho švédského EDO provést změnu, prostě vydat ten majetek bez dalšího. Konec konců nikdo mi nevysvětlil, že pokud by se jeden z těch věřitelů přihlásil v tom vydávacím řízení, co by s tím tam banka provedla? Jestli by ten majetek nevydala do toho zahraničí a podobně. A potom ještě maličká vsuvka nakonec. Přece jenom ještě dvě maličké vsuvky. Ta první, to už jsem se o tom zmínil, že není třeba, prosím, se obávat to EDO. Ve většině případů, naprosté většině případů, bude postačovat to české rozhodnutí o dědictví. Kde máme rozepsaný majetek, kde máme nějakou dohodu o rozdělení pozůstalosti, případně i potvrzení nabytí dědictví ze zákona. Jediná snad, jediný problém je samozřejmě, pokud máme více rodičů a narazí to na nějaké té zvláštní režimy, jako je třeba v Rakousku, že může být spoluvlastníkem té bytové jednotky pouze dvě osoby, nebo stejně tak na Slovensku, kde se nedá příliš dělit ten zemědělský majetek a podobně. Konec konců my máme něco podobného. Jo? My máme takový určitý zvláštní režim a to se týká minimálně toho rodinného závodu anebo družstevního podílu. Ten prostě připadá, pokud je společný, členství v bytovém družstvu připadá na manželku. Takže taky v zahraničí se nemůžou dovolit napsat, že to připadá s dětem. Čili, zopakuju, ve většině případů si vystačíme s naším dědickým rozhodnutím a k tomu EDU se asi ani dostat nemusíme. A je to konec konců jen vyplňování formuláře. A druhá věc, která je upravená v ZMPS nebo v zákonu mezinárodním právu soukromém, to jsou takzvané bagatelní věci. Ten přeshraniční prvek znamená převážně většině případů majetek na území vícero členských států nebo nečlenských států. Může znamenat i to, že jde o úmrtí cizince, který měl třeba obvyklý pobyt na území Česka. A nebo tady ani neměl obvyklý pobyt, ale zanechal tady v Česku nějaký nepatrný majetek a kvůli tomu nepatrnému majetku nemá cenu něco dalšího řešit. Ten zákon o mezinárodním právu soukromém vychází z toho, že bez ohledu na to, jestli je nebo není dána příslušnost českých soudů, tak ten majetek nepatrné hodnoty můžeme vydat, jako by šlo o čistě vnitrostátní řízení ve smyslu paragrafu 154 zákona o zvláštních řízeních soudních. Takže to vydáme k tomu, kdo vypravil pohřeb, pokud s tím souhlasí, řízení se zastaví. Stejně tak některé dvoustranné smlouvy o právní pomoci nebo konzulární úmluvy s některými státy, jako třeba Francie typicky, obsahují ustanovení, které umožňuje vydat věci osobní potřeby toho zůstavitele příbuzným, bez dalšího, aniž by se zahájilo řízení. Takže jenom na závěr, bagatelní věci zase nás nemusí tak zcela trápit za situace, pokud je ten vypravatel pohřbu ochoten ty věci převzít. Děkuji za pozornost. Evropské dědické osvědčení není moc hezké téma, už z toho důvodu, že tam mnoho příkladů jako nevymyslíte. A pokud byste chtěli nějaký vymyslet, tak to je vyplňování formuláře. A to teda věru moc zábavné není. Jako jo. Navíc ještě v tom formuláři jsou občas takové chyby, kde se někdo spletl datum narození a úmrtí a podobně. Takže nesmíte zase podlehat nějaké skepsi, když tam uvidíte nějaký takový nesmysl. Takže ještě jednou děkuji za pozornost a přeju krásný večer. Jirko, já ti děkuji za tvůj příspěvek. Dodatečně se ti ještě jednou omlouvám, že jsem ti určil toto nezáživné téma. Prosto příkladů praktických. Já myslím, že jsi rozptýlil
obavy moje i zbývající účastníků z vydávání EDA. Já jsem téhož názoru, že zřejmě v praxi se těžko naskytne příležitost nebo situace, kdy by to EDO muselo být bezpodmínečně nutně vydáno, neboť jeho obsah tvoří něco, co nemůže být obsahem teda toho usnesení vydaného podle tedy národních předpisů. Možná se potom nabízí teda otázka, proč vůbec tedy to EDO se upravilo, proč je tak důležité, proč se z toho součástí toho nařízení. Ta, aspoň teda sám pro sebe teda tu odpověď jsem našel v tom celoevropském kontextu, to znamená, ne ve všech státech probíhá formální pozůstalostní dědické řízení, projednávané soudem, zakončené nějakým obsáhlým tedy usnesením, rozhodnutím s výčtem detailním majetku, který je předmětem toho projednání a kdo z dědiců teda co nabývá, viz například Erbschein vydávaný v Německu a zřejmě teda i v jiných státech. Takže zřejmě v těchto podmínkách, tam, kde ten přechod majetku teda na dědice probíhá, řekněme, méně formálně, to EDO bude mít svoji relevanci a bude se objevovat jistě ve vyšší frekvenci. Pro nás zřejmě tato pasáž toho nařízení nebude až tak aktuální a pokud vyloženě nenarazíme v naší praxi na nějakého urputného stěžovatele, dědice, který za každou cenu bude trvat na vydání evropského dědického osvědčení, tak si myslím, že tomu vydání se lze vyhnout. Ještě je tady jeden dotaz, abych nezapomněl. Chcela jsem se len spýtať, v kterom jazyku má být EDO vydané? V jazyku žiadateľa? Obecně se vychází z toho, že by to měl být jazyk toho státu, ve kterém jehož orgán to vydává. Nicméně zase si myslím, že pokud to procesní předpisy opravdu nezakazují, nevylučují, tak asi by nebyl problém jako vít něco podobného, jako je, když třeba chcete provést nějaký důkaz zahraničí, tak si vyberete ten příslušný stát, tam kliknete na ten dynamický formulář, ty bohužel nefungují v rámci nařízení o dědictví. Funguje to v nařízení o dokazování, kde máte interaktivní dynamický formulář, kde si kliknete třeba na Německo. Máte to sice v češtině, ale musíte vyplňovat ty údaje v němčině. A na konci tam kliknete na to dokončit a ono se najednou ty jednotlivé masky překlopí do toho jazyka, který si vyberete. To znamená do němčiny. Takže tady by to samozřejmě klidně bylo možno, když to máte do Německa, vybrat si příslušný formulář v tom Wordu v němčině, vyplnit tam v podstatě jednotlivé textíky v němčině a podepsat to. Asi by nebyl problém. Ono samozřejmě překládat to evropské dědické osvědčení je trošku ošemetné, protože ten tlumočník se nemusí držet té terminologie, která je přímo v těch jednotlivých přílohách, v těch jazykových mutacích. Jo? A že by vymýšlel sám už vymyšlené. Jako, jo? Nevím, jestli by to, nechci se tady dotknout tlumočníku, jestli by to někoho napadlo nebo nenapadlo. Jako, jo? Ale zásadně se nepřekládají formuláře. Proto právě v tom nařízení o dokazování je třeba si vybrat ten příslušný stát, kde chceme provádět to dokazování a vyplňovat v tom příslušném jazyce už. Takže česky, slovensky, německy, ale pokud sama to zvládnete v angličtině, v němčině, respektive ta zase podle toho, kam byste to zasílala, tak spíš ta angličtina moc použitelná nebude. Možná, že by byla použitelná, teď mi napadlo, na Maltě. Ale jako, protože malčtině to asi někdo vyplní. Tak ještě se hlásí jedna kolegyně s dotazem. Já se musím přiznat, že my jsme jedno EDO na velmi úpornou žádost vydali. Gratulace.
pravděpodobně úplně zbytečně, protože to bylo jenom pro účely toho, aby si na Slovensku mohli řízení zastavit. Aspoň takhle mi to bylo řečeno. Ale jde mně o to, že ten formulář je ukrutně dlouhý a počítá tam s nepřeberněm různých variant. A já jsem měla problém, jestli teda to mám všechno nějak vyškrtávat, nebo ty body, které nevyplňují, na závěr napsat, že jsem je nevyplnila, nebo samozřejmě, protože jsem praktik, tak nejvíc mě to svádělo ty body, které nevyplňují, úplně vymazat. Tak jsem se chtěla zeptat, co byste doporučoval, jak to teda má prakticky vypadat. No, já bych to rozhodně nemazal teda. To určitě ne. Nicméně v závěru na té předposlední straně je takový tučný text. Tyto body nebyly vyplněny, neboť nebyly považovány za nezbytné pro účely, tímž bylo osvědčení vydáno. Takže tam bych asi vyplnil ty jednotlivé body, které jste nevyplnila. A bylo by to asi nejelegantnější řešení. Ano, tam je dvojtečka, tak bych vyplnil body 8, 3, 8, 4, 1, 1, 2, 2. Samozřejmě jsou tam další přílohy. Jo. Je třeba si uvědomit, že ty přílohy se vyplňují pouze tehdy, pokud to má nějaký smysl. Třeba ta příloha římská 2, tam je údaje o zástupci žadatele. No tak samozřejmě, pokud tam žádný žadatel, zástupce není, tak se to nevyplní. Pokud je tam žadatel třeba advokát, tak ano, to má smysl. Stejně majetkové poměr manželství u vdovce, vdovy, to asi nebudeme vyplňovat. Status práva dědice, to nebude asi nejčastější. To je 4, 5 je odkazovník, 6 pravomocí vykonávat závěť nebo spravovat pozůstalost. Tak to asi taky ne. Jo, tak to by byl právě římská dvojka je zástupce a zpráva je právě římská šestka. No. Tak ještě jeden dotaz. Alebo skôr nějaké doplnění, můžem? Je to zapnuté. Nějaké doplnenie, keď kolegyňa mala teda skúsenosť s vydaním EDA, tak ja sa so slovenskými notármi podelím takisto o svoju. Možno bolo to praktickejší dopad. Vydávala som Európske osvedčenie o dedičstve za účelom teda vydania peňazí na účte v Nemecku a prakticky som vlastne vyplnila v nemčine to tlačivo. To znamená, že som ho vyplnila, aby som, keďže ja nemčine nerozumiem, ale angličtine, takže som si ho samozrejme najprv vyplnila pre svoje potreby v slovenčine, ale ten originál tohto Európskeho osvedčenia o dedičstve som si vybrala nemecky a doplňovala tam tieto údaje. U nás na Slovensku viete veľmi dobre, že ešte okrem samotného vydania a podpísania nasleduje registrácia v NCRLS. Nejdete teda cez žiadosť ENKU, ale máte to nastavené v registri DENOT, kde si vylustrujete, nedávate registrácia závetu, ale registrácia v registra, teda vyslovene Európskeho osvedčenia o dedičstve. Takže to je z hľadiska nejakej možno právnej istoty a hlavne centralizácie toho, že ak by iný notár chcel teda vydať ďalšie osvedčené odpisy pre iných žiadateľov, tak jednoducho ten vstup je tam pre neho jasný. To je vlastne, by som povedala, typické len pre Slovenskú republiku, lebo v Česku tú registráciu samozrejme nemáte. Takže to je prvá a otázka potom o to doplňanie alebo tie voľné miesta. Ja som mala teda žiadateľku jedinú dedičku, to znamená, nevyplnila som iné oprávnené osoby, ale tak ako hovorí teda pán kolega, v každom prípade nemôžete tam nič mazať, ono to tlačivo je nastavené tak, čo teda potrebujete doplniť, záleží od toho, o čo vás požiada ten žiadateľ. To znamená, ak len na účely preukázania postavenia jeho ako správcu, tak samozrejme ho nezaujíma to, koho tam ustanovíte za dediča alebo kto tam je, teda aký je predmet dedičstva. Ale ja som to presne urobila tak, ako teda to povedal Jirka, že som uviedla články, ktoré som nevyplňala a zase, aby tam neostalo nejaké voľné prázdne miesto, tak jednoducho tie prázdne miesta sa vyškrtajú. Tak taká moja skúsenosť. Slovenská.